Dobrý den, jsem makléř Michal a jestli hledáte odpověď na otázku, zda byt či dům, tak společně najdeme odpověď. Pojďte se podívat na dnešní nemovitost. Dům je kolaudován z kraje roku 2017 a nabídne nájemcům parkování pro dva vozy, zahradu s terasou a vnitřní dispozici 4KK o velikosti 89 metrů čtverečních. V přízemí se nachází pracovna, koupelna s vanou a obývací pokoj s jídelnou a kuchyní. V přízemní části dominuje prosklená stěna z HS portálu, která příjemně propojí obytný prostor s terasou a zahradou. Ta je na jihozápadní stranu a po sezení s přáteli nebo po náročném dni tady bude k nezaplacení. Po schodišti z přiznaného betonu se dostaneme do druhého podlaží, kde je koupelna se sprchou a dva samostatné pokoje. Topení je zde podlahové, v domě jsou vestavěné skříně, na terase šikovná markýza pro zastínění i zahradní domek. A část vybavení zde může po domově zůstat. Jsme ve městě, kde máte kompletní infrastrukturu a vše je na dosah ruky. A přitom jste mezi rodinnými domky v jedné z nejžádanějších částí Slezské Ostravy. Jestli se vám tento dům líbil, tak mi zavolejte, doplním vám i požadované informace a rád vám dům ukážu. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás makléř Michal.